Takže já zdravím, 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 já jsem Zinlok z kanálu Alagor 36 a vítám vás u hry, kterou jsem nedávno začal hrát, a je to Wart Hunter. A musím říct, že je to úplně úžasná hra, velmi mě baví. Já osobně nejsem fanda takových těch, třeba World of Tanks mě nebaví, zase na druhou stranu jako nemůžu říct, že by mě nebavili i jiný. A my se teda vrhneme radši rovnou do hry. Takže tady vidíme, no já jsem to přeskočil, tady vidíme základní možnost, samozřejmě pět států, USA, Německo, SSR, Sovětský svaz, Británie a Čína, tam Čína, pardon, Japonsko a no, všechno jsou to šikmouky. A to nejsem rasista, jo. A tady vidíte, jak jedu za Brity, mám to prostě třetí level, začal jsem to hrát nedávno, ale už jsem si vodem k tady Hurikán 2 a Hurikán 1, fakt nejlepší letadla, co můžou být. Tam mám tady i bombardér, sice horší, můžu mít lepší, ale zatím se kupovat nechci, tady mám nějakou zálohu. A tady ta ikona nám značí, že si můžeme připsat body k posádce. To znamená, že ji můžeme něco vylepšit. Já osobně si vylepšu výdrž a vialitu. Tady to totální přetížení, ostražitost. No, nevím. Takový celkově to, spíš takový doplňky, jakože vidíte dál a podobně. Ta vialita výdrž je asi nejlepší z toho, podle mýho. Proto si ji dávám. Počkat. Jo, aha. No to jsem ani nevěděl, se omlouvám, ale jsem zjistil, že tady, že vylepšu jenom piloty. Což je, ježišmarja, já jsem takový debil. Poslední obstavu, rychlost opravdu hrovalo, rychlost léčení. Přesně spavujeme, protože jsem se tato zmenšuje rozpění. Střelce vypalby. No. No. Tak všechno, co si asi vzal. To je blbý. To nejde nějak bude číst. No tak to je jedno. To uděláme u všech. Já nejsi minus jedno. No, to je jedno. Tak, to je asi kvůli tomu, že je to bombardér. Tak jdeme do bitvy. Máte tu arkádovou styl hry, že... Pamíte, že jsem tady nemluvil, jsem byl zamyšlený. Arkádový styl hry. To je opravdu lehký, i vám to zaměřuje, tady to už je trošku náročnější, máte jenom jeden život, prostě když umřete, musíte se jenom dívat, což je celkem otrava, navíc myslím, že zatím jsem to viděl jenom jednu mapu, což je takový, je to zatím, ještě to tady není všechno, no, ale až to tady bude, tak, abo jestli to, tak doufám, že to bude opravdu velká pecka. A úplně realistickou bitvu jsem ještě nejel, protože na to si fakt nedovolím, protože tam dle mýho není ani zaměřování a podobně, už je to takový, že tam umřete hned, jenom do vás šťuchne kulka a to je takový, člověk si nezahraje. Na této hře jako je opravdu pěkné, že skoro nečekáte u těch arkádových, u těch historických to je tam vždycky tak minuta, dvě, no někdy tři, ale u těch realistických no. Samozřejmě, že je to jasný. Arkádovou hru bude hrát nejvíc lidí, protože je to nejvíc zábavný. Realistickou si zahraje jenom pár lidí.
a jen tak třeba tady to chtějí zkusit a podobně. A úplně realistickou bitvu, no to si zahrajou prostě už nějakýho střílení machři nebo to. Osobně ji vyzkouším, toto je vlastně gameplay, takže ale já chci natočit víc dílů z toho. Takže uvidíme. Uvidíme, čekáme, načítá se nám to. Je to otrava, je to nuda. To načítání taky trvá sice tak nějak minutku, ale já jsem zvyklý na stěna rychlost a no, takže já vám v začátku ukážu svůj nejhorší letoun. To je úplně nelogický, ale to je jedno. A to je záloha, to je vlastně základní letoun, který dostanete. Má jen 2 kilometry, dostřelí 500 metrů. Totálně na nic. Ale možná s ním něco zabijem, možná se i trefíme. Tak letíme. Shiftem vidíte tamhle nahoře indikátor rychlosti, na kolik nám jakoby jede motor. Vidíte 109. To prostě sníží tím, co maximum, ale může se stát, že prostě se přeře a vypadne. Což není moc dobrý. Já teď zpomalím, protože se nechci nás s tím úplně úžasným aeroplánem. Možná se aeroplánem, že se nechci znát dopředu. A teď mé myšlence, nechci se s ním hrát úplně dopředu, protože když jsem to teď, no, když tak dopředu nejsem. Ale nechci se s ním hrát dopředu, protože jsem papír. Prostě mě sejme cokoliv. Mně fakt stačí, když mě trefí do křídla, urve mi jednu část křídla, což bude velmi snadné. A prostě já se můžu pouzat. Tam se ukáže tu malý kolečko. A já to zkusím, jo, asistence sestřel, úžasný. Jsem nečekal, že bych ho vůbec trefil. A to jsem musel pas, a tady zpomalíme. A to je, to nebude asi nějaký, netuším, já se tím zpomalí, který asi tak nevyznám, pravdě udělám řek. Protože hraju chvilku a nějaký znalec historický válek nejsem. Sice mi to jako... Oh, tady je jeden pán na holení. Který bychom se měli pověsit. Takže si někdo nepověsil za nás. Ale to asi nedožil, nebo to jsme rychlejší opadu. To nám někdo... Za námi někdo je. Co to bylo? On někdo se střelil, ho asi poškodil, on to nevybral. To se taky může stát, prostě že vás poškodí, ale sice jako hrávám dámu, to si to vybrat, ale prostě nevybere to, ale píše to, že vás se střelil, ten do vás poslední dosáh. Ah. Tak zásah. Je. Oh! Oh shit! A teď jsme se srazili. Vidí tam dole, jsem zjedno havaroval. Jsem do něj narazil, jak říkám. Jeho to skoro neškrtlo, bohu, jestli jsem ho sejmul. Koukám na statistiky. No, říkám, no, jedna asistence, pár skor, trošku 100 bodů skore, to není nic moc, ale v této hře se to může stát úplně snadno. Teď si vezmeme můj předposlední, no, ten bombardér je možná horší, no, nevím. No, ne, i když se myslím povedl z začátku docela pár pěkných kousků, ale to vám ukážu potom snad, když ta hra tím skončí. Toto je další dvojkušník, dá se odměnit už na druhém levelu. Myslím, že se jmenuje Gladiator, Gladiator MK2. A tento letoun už je daleko lepší, má 4 km a opravdu už se s ním radost rád vidíte. Prostě daleko líp se s ním trefuje. Samozřejmě, že je ale problém. Je s ním problém vstupat do vyšších výšek.
A toto je bombardér a mně se nelíbí, jak to mě kropí. Teď to musíme, teď mu zavaříme. Oh, anebo on zavaří nám. Ah, asistence, aspoň něco. Nějaký skoro jsme museli, ne? Jo, dobrý. Protože vlastně sbíráte stříbrné lvy, což jsou takové jaký peníze a různě ocenění a podobně a taky ještě zkušenosti, kterým si potom můžete zkoumat další letadla. Já si teď zrovna chci už na čtvrtém levelu koupit jedno fakt úžasné letadlo, protože má nějaký výdělní nějakých 512 km za hodinu. Možná je víc. No to asi ne, ale nějak tak prostě. Asi vypadá dobře. To vám, já nevím, jako se tam asi natáhnu to. A to nějak uhybá. Já to potřebuji vybrat. A tohle by mohl být sestřel, kdyby se na to netopli. Na této hře je opravdu nejhorší, že se vám takhle ty střely občas kritický zásah. No, ale sestřelili jsme ho, máme jenom asistenci. Ale aspoň ten kritický zásah, to je aspoň něco. Aspoň nějaký skóre, no. Když ten sestřel by se vnímal víc, ale s tímto letadlem jako, jo, určitě si opustím, že se střelíte, ale tento týpe letí na nás. Určitě jsme udělali ten přemet, ale on tu něco si od nás otočí. A my přebíjíme tam nahoře, můžete vlevo, vpravo, teda vlevo, v levém horním dobu, můžete vidět, jak se jsem vyskuň do přebíjí. A my mu to tady vrátíme s tím sodou. Malíme. Nevím, na co si hraje, to je nějaký základní americký databasy. Ale nikdo jde po nás dozadu. Já teď nevidím svůj, jo, hlavně. Ano, a dali jsme si náš první guild. A to za docela, no, pro mě už docela špatný letadlo. Samozřejmě, že ještě, že mám ještě tu zálohu, která je ještě horší, ale jako, dá se říct, že není to zase tak špatný letadlo. Sice už není prostě papír, jako ty základy, tam opravdu stačí, aby vás vy do někoho šťouknete a rozpadnete se. A tam to co? Oh, ten letí na nás. Ne, tak neletěl na nás, ale teď se nás asi otočí. Nebo my se otočíme na něj. Ono je dobrý se držet, když pokud bráníte nějaký dvě zóny, tak je zlepší držet na sunce nad svou zónou. Počkat si, až oni přiletí na vaší zónu. Protože samozřejmě sice tam se můžete vám hodně pletou jakoby spojenecký jednotky, který se tam respawnují a to ne, to mě nedopadne dobře. I když ne, oni jdou klukám už jsou. Spojenecký jednotky, ten se otočí na nás. Takže to musíme skinout a trochu do. Jednotky to se spořen hráčem. Ty vole, ale když jsem ho taky musel poskazet. Ty vole. No tak měl asi lepší letadlo, no. No měl určitě. A asistence, ještě jsme dostali asistenci. No tak si ukážeme náš další. Letoun, a to je Hurricane Mecha 1. Což je už docela dost dobrý letoun. No, vlastně od MK2 se liší jenom množství možné vystřelené munice.
Rychlost má stejnou, myslím. A ještě může nést rakety anebo bombu. My se ho zaměříme, to dělám kolečkem. A přibližuju to pravým klikem na myši. Ano, mám zásah. Přetížení, no, ne, srovnej to. Víš, jdou tamhle. Tady, já ty tady předvádím, těžko by se to dalo nazvat letáním. Já to občas ztrácím, ten kurzor. Jo, já jsem chtěl vystřelit rakety, já jsem si uvědomil. Jsem si uvědomil, že rakety nemáme. Byl to náš střel? Nebyl, jak to? No, tomu řekněte, kdo ho teda se střelil. Tam. Se radši zaměřil na tamhle to, tam je takový dost pokem. A já chci se pousit, když na to asi mám, až tady. Ano, zásah. Když ne kritický, a teď se srazíme, ale zkusím ho, a mě došly náboje. Tak zkusím to vystoupat. A teď po nás někdo chodí, tak já udělám šeme dolů. Potočka! A střílím. Tak ještě ne. Ale moc se mu rozstřílil. Co to dělám? Proti vzdušná palba. Co tady vyvádím? Tam nám někdo nalítává. Je někdo za náma? Není. Tak zkusíme odchytit tady do kuka. Když my se nějak trošku rozpadáme. Je tu někdo letiště? Kde tam vzadu je letiště? To nám můžu ukázat, jak se přistává. Doufám. Ale to nás dřív někdo sundá. A já to kašlu. No, jak vidíte, je tu opravdu realistický systém poškození, to i v té arkádovce docela. Opravdu to letadlo, když vám takhle to, tak opravdu se s ním době lítá, ale lítá, když jsme přišli do křídla. A já bych se správně měl doletět opravit na základu, ale když je to arkádovka, tak... Tak na tom se kašlem a... Já chci ten další hurikán. Stejně jak tato bitva vypadá, že... Asi možná vyhrajeme, možná prohrajeme, když to vypadá. No, na pozemní vedou oni, no. Se to není dobrý. Kritická rychlost přijde k zemi. To je nejhorší, že my nemůžeme vystoupat za ním, protože jsme poškozeni. Ale tady nikdy není letiště. Já ho aspoň nevidím. Já chci přibýt. Je tam letiště, no, tam vzadu. Tak si ukážeme, co to stává. Jestli se mi to povede, nevyplatám se. Prostě se chci opravit. No, teď to bude chvilku udat. Já. Jde mi to, ale jsem si asi teď... Ne, začal to zvíč o... Nic z nosu a ještě do toho mi leze nějaká škytavka, hltavka a... bykavka. A kapavka ne. Ta ne. Tohle se mi nelíbí. On tam někdo startuje a já chci přistát. Takže G-čkem vysuneme podvozek.
srovnáme s letištěm, zpomalíme. Pomalou pomocí CTRL a přidávám shiftem, ale to by si měl každý projet v tutoriálu. Za to jsou i nějaký odměny, oni jsou tam i nějaký single player mise, ale tohle jsem si přece nestahoval kvůli single playeru. Takovýhle arkádových simulátorů jsem hrál spousty. Tohle hraju hlavně kvůli tomu, že je to free, ano, slyšíte správně, je to free mnoho RPG. Spíš simulátor, já nevím, jak to nazvat. A teď musíme zpomalit a držet S-ko. A tohle nám nevyšlo. A takhle se havaruje. Ach jo, tak tohle byl docela fail. A já jsem to S-ko držel moc. A toto je můj zatím nejlepší letoun Hurricane 2. Mk 2. A má 12 kanonů. Kilometrů. A k tomu rakety. 6 raket. A my si ty rakety předvedeme na nějakém pozemním cíli, jestli nás někdo nebude chtít trznit ze vzduchu. To je zatím nevypadá. Takže my se zaměříme a provedeme menší nálet. A dali jsme zásah. S těmi raketami je dobrý útočit na podzemní nehybný cíle. Protože ten to byl hybný, ale mě jde hlavně o to, že já jsem s tím dokonce s tím povedl se střelit ty bombardéry. A teď jsem dělal opravdu zajímavý. Vystřílel jsem rakety na letadlo. To je fakt velká náhoda, že by se to. A já se za tím mohl mít nebudu. To mě ani pan Pališka nehne. A já mu uletím nějaký pomalej, co to je za letadlo. To byl film, to byl nějaká, nevím co to je. A musíme 2 minuty počkat, no dokonce 3 minuty za povolení, než nám prostě tady ten hajzl, prostě budeme moct střílet rakety a tady to hajzl sejmout. Nebudeš nám nalítávat naše pozemní cíle. Co to je, ty vole? Takovýhle manévr. Mě taky. To jako přistáváš nebo co? To jak asistence, ty vole. Mě chcete říct, že by spadlo i bez toho? Bez mě? Ej, co to je? Já si nahoru. A tady po nás šel ty lodě. Ono tady v té hře potom bylo i pozemní a lodě. Osobně to pozemní moc neláká, to si můžu zahrát World of Tanks, ale lákají mě hodně ty lodě. Ty opravdu by mohly být velice zajímavý, až je přidej, jestli je teda přidej. A já tady budu třeba potom do. Tady budu někde po ty letadlový ty a zachutí. Něco. Jo. Tady už jenom mírko letadlo. Můžeme vyhrát buď tak, že jim eliminujeme všechny cíle, anebo letadlo. Ale problém je, že ty letadlo nejsou vždycky tak lehký, protože tady ten hajzlík dělá to, co jsem já udělal jednou. A to, že jsem lítal nad základním a tam byla i protiletecká obrana, což je docela nepříjemný. Ono i ta protiletecká obrana, ale jsem opravdu dokážel se střelit. Takže já tady musím vybrat, aby to tam měřil. A to se mi vůbec, ale vůbec. Já tady prostě udělám otočku. Ano,
úplně otočku. A tady. A já musím nabít. Takže to zvedneme, počkáme si na rakety a budeme se proti mít dělat. A já to tady otočím. Protože ošánek si myslí, že to nás může střílet. A já ho tady zaměřím a je mrtvej. Jestli teda na to se střelí protiletecká obrana. Když to je velice právě podobné. A já musím jačím mizit, protože z toho nemám dobrý pocit. A to vidíte, protiletecká obrana. Bylo velice nepříjemné, ale možná ještě stihnu ukázat v této hře bombardér. Ale máme opravdu strašný skóre. Ale mám hodně asistencí a ty se neobrazují. No, zase tak nejhorší nejsem, tady ty opravdu ty killy. Nevím, mě prostě moc nejdou. Já si neoberu menší ten výšku. Dole, tamhle vidíme, já ukazuju ruku, tamhle dole na té vodě vidíte směr bombardování, ale já preferuji spíše pak to vidíte večka, že na toto pole s tím bombardováním. A osobně, jestli chcete bombardovat pohyblivý cíle, tak musíte bombardovat níž. A to odpadat. Já teda to srovnám, zkusím to. Tady škodím jednu, tady škodím jednu. A zkusím všechno. Zásah, ničení pozemního, dvojitý úder, snížili jsme dva tanky. Nebo co to bylo? Výborně, musím říct. Ale no, já jsem člověk, to jako chcete říct, že žijeme jenom my? Ne, žijeme ještě dva, kde jsou? Kde jsou? Co to bylo? No, vidíte, tady opravdu jde jednoduše někoho se střelit. A to je. No, tak tohle byl docela trapný. No, bombardéry jsou snadný cíl. Oni nejsou ani tak pomalý, spíše neobratný. Nemáte žádnou... Zazničení vzdušné cíl plus 2000 zeku. Tak si ještě projedeme. Ježišmarja, to bude zase hra, ty vole. Já ani nevím, jestli to budu renderovat. Zase tak hrozný to nebylo. Nejsem nejhorší. já jsem na tom. Ale skoro mám dobrý, ale to jsou ty asisty, ty vole, protože všechno se dávalo ostatním. Já se omlouvám. To byl takový střih, ale já jsem se zapomněl rozloučit, takže se loučím. A někdy příště.